Plzeň pod lupou, to je název nového pořadu televize Plzeňská jednička. Společně se podíváme na témata spojená se západočeskou metropolí. Uslyšíte názory odborníků i nezbytné vox populi. Jistě víte, že v Plzni se staví nová budova divadla. Určitě jste také už slyšela, že nejspíš ta stavba bude stát víc, než se předpokládalo. Co si o tom myslíte? Měla by firma dodržet to, co slíbila? Jak by na to mělo reagovat město? Jak byste to udělala vy? No, tak já nejsem zastupitelka ani radní, abych o tomhle rozhodovala. Myslím si, že by firma měla dodržet svůj rozpočet. Zhruba by se měla si na to našetřit nějakýma fondama. Když se vlastně investuje do divadelnictví a do těchto jakoby forem kulturního vyžití, že jo. Já si myslím, jako se vším, že vždycky se to podaří z toho důvodu, že někdo potřebuje nějaký peníze do kapsy. Asi takhle. Jinak si to nedovedu vysvětlit, protože když se jednou udělá nějaký rozpočet na to, tak by se to mělo dodržet. Tady není důvod, aby si vzpomněli na to, že tam něco chybí, že musí něco předělávat, nebo tak podobně zřejmě tam o tom věděli, že by to mělo být všechno v pořádku. Já si nemyslím vůbec nic. Když na to mají, přitom na to nemají, tak co můžete dělat, ne? V každém případě, když jsem doma a musím mít peníze na to, co si potřebuji koupit, že jo. Nemůžu si vypoučet na věci, které jsou zbytné, nebo dokonce nezbytné, jo. Musím mít peníze hotové na to, abych si to koupil. Já aspoň si to dělám vždycky. Já nevím, jaký na to má někdo jiný názor. Já mám názor ten, když mám na to, tak si to koupím, když na to nemám, tak buď počkám, anebo teda v nejhorším případě, když to potřebuju, tak bych si na to půjčil, když to, já nevím, to divadlo je nutné. Takhle, já nejsem zasvěcený do celé situace. No, jaký názor? Je to docela trochu průšvih, že se ta cena zvyšuje, protože město má nějaký rozpočet, že jo, a jestli budem těch x milionů, nevím, jestli těch 40 milionů je nějak reálných, víte možná víc, ne? Tak to bude muset zase někde odkrojit jinde. Mělo by se dodržet původní rozpočet, protože firma, která to přijala, tak by měla to dodržet. Protože tak se to už stalo ve starém Řecku, že i stavitel chrámu v Olympii, když stavěl sochu Odyse, normálně Zeusa, tak prostě byl nucen dodržet smlouvu, kterou měl. Tak to by se mělo dodržet. Ten problém má několik rozměrů. Za prvé ten, že na zastupitelstvu byla předložena důvodová zpráva, kde něco jiného bylo psáno a něco jiného bylo v těch jednotlivých položkách rozpočtu. Takže první, co se bude muset vysvětlit, je ten nesoulad mezi textem a odůvodněním a samotnými čísly. Další záležitost je zákon o zadávání veřejných zakázek, který kolik umožňuje tento zákon navyšovat vysoutěženou zakázku. No a další je věc možnosti rozpočtu města a vůle zastupitelstva cenu navýšit. Ale já osobně vidím problém do budoucnosti hlavně v tom, že pokud postavíme nové divadlo, a to se tedy snad daří, tak také narostou nároky na provoz tohoto divadla, to bude ale každoročně minimálně 75 milionů. Ta smlouva, která je uzavřena mezi městem a generálním dodavatelem, má určité parametry, kdy může dojít k určité změně. Na druhou stranu, my jsme na zastupitelstvu jasně konstatovali, že pro nás cena limitní je 840 milionů korun bez DPH. A s tím počítá i rozpočet města. Pokud se ptáte na to, kde na to město má vzít, případně na ty více práce, pak samozřejmě máme za tímto účelem různé rezervní fondy, nebo jeden rezervní fond a následně i fond kofinancování dotovaných projektů, z kterého právě projekt divadla je financován, takže samozřejmě nejjednodušší by bylo vzít ty volné prostředky a použít je. Na druhou stranu má odpovědnost za ekonomiku a za kasu města mi jasně říká, že jen tak ty peníze zadarmo nevydám, potřebuji mít jasné stanovisko, kde vznikly ty více práce a zda jsou
jsou oprávněné ty více práce? Více práce u veřejných staveb jsou velmi často náklady, které nakonec neproplácí Evropská unie, protože se ukazuje, že jsou propláceny v rozporu s výběrovým řízením. Je zapotřebí se ptát, co je reálně za o němi více pracemi schováno. Já jsem podpořila divadlo a podporu dále divadlo, aby se postavilo, ale myslím si, že by se mělo postavit za tu částku kolem těch 800 milionů tam, kde jsme byli původně a kde nám i technický náměstek garantoval, že ta suma je konečná. Já jsem to poměrně pečlivě prostudovala. Tam mají být řádově za 17 milionů jevištní techniky nebo technologie, které jsou dány tím, že se změnila norma. V tom se úplně nevyznám, nicméně ta norma, změnily se dvě normy, a to jedna zhruba rok před podepsáním smlouvy, takže to si myslím, že se tam mělo už objevit té smlouvě. Ta druhá se změnila zhruba v době podepsání smlouvy, takže asi se tam to objevit nemohlo. Neumím k tomu odborně zaujmout stanovisko. A co ty kontaminované zeminy? No, to je právě ta věc, ve které si myslím, že se orientuji docela dobře vzhledem k tomu, co dělám. Tam je řádově za 18 milionů navýšení ceny za odvoz a skládkování zeminy. A podle toho, co mám k dispozici za informace, zúčastnila jsem se schůzek u technického náměstka se zástupci jak firmy, tak magistrátu města, tak tam prostě došlo k chybnému nacenění, kdy sondy ukázaly, že tam jsou v podstatě zemina a kameny, dále jsou tam čistá stavební suť a ale je tam navážka. A ten problém, který tak, jak jsem měla možnost to nastudovat, je zejména v tom špatném nacenění navážky, kdy se ocenila jako zemina z kameny, a ten rozdíl v tom skládkovném a v té likvidaci je prostě obrovský.